den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a o čem bude tento díl, se podíváme právě teď. Za mnou můžete vidět barvy, které je těžké nemilovat, protože jsou překrásné. A jaké to jsou? Pojďme na ně. Marcipánová. Barva jemná jako dech, hravá a čistá. Karamelová. Odstín k nakousnutí. Aktuální trend číslo 1. Pudrově růžová. Lehká, studená barva, zaprášená jemným popraškem. Proč všichni milují Monarie, jednoznačné? Je to pro kombinovatelnost. Kombinovatelnost je úžasná věc, protože pokud máte v harmonii šatník, je velmi jednoduché se oblékat a stává se to radostí. A nebo to může dopadnout třeba takto. No a to rozhodně nechceme, takže proto, abyste tu svoji šatnu, šatník, skříň užili, tak je dobré už při nákupu přemýšlet, s čím co budu nosit a co definuje vlastně moji osobnost. Tady tyhle ty nádherné barvy, jako je marcipánová, karamelová nebo pudrově růžová, jsou doplněny o lomenou bílou, krémovou nebo jemně bílou, je to na vás, jak ji nazvete, je lichotivá k obličeji a vždycky rozsvítí. A pak o černou. Černá je její opozit a černá, kdo ji miluje, ví, co všechno skýtá. Černá je dramatická, přidá nám trošičku tajemnosti, tajemství. No a jak to v praxi všechno vypadá, tato kolekce, se pojďme podívat. Monary kousky najdete právě nyní na www.lagabriela.cz. No a pojďme se na ně podívat zblízka mýma očima. Miluji toto tričko. Model bavlna, absolutní komfort a co Monary dlouho neudělalo, tak je vyštíhlenost. Já vám takhle ukážu, že je proštíhlené a projmuté. No a máme dvě verze, buď takhle ekry, anebo černá. Základovou barvou v této kolekci je tofí. Toffee barva, tady tato, jakoby něco mezi náznakem karamelu hnědé, velmi zajímavá barva, která provází celou tuto kolekci a dá se harmonicky kombinovat s pudrově růžovou, s marcipánovou nebo s tou černou. Kabátek, který má navozovat klasický trench coat, ale trench coat to není, je vyrobený z neoprenového materiálu, takže celý pruží. A má opravdu krásný střih, trošičku se zvonovým rukávkem. Ta nositelnost je neskutečná, od elegance až po tenisky a tepláky. Takže takový ten kousek, kdy potřebujete vyletět ven, ale vypadat dobře, tak ten je teďka právě před vámi. Monary pončo, oboustranná záležitost. A kdo měl tu čest mít někdy na sobě toto pončo, tak ví, jaká energie z něho jde. Je to nádhera, opět kombinace tří barev. Může se kombinovat i s tou růžovou. Takže milovnice růžové, klidně si pořiďte i takovýto výrazný kus na pudrové barvy. A já k tomu nemůžu říct nic jiného než stylové. Grafika.
Grafické designy jsou top, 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 top. Vidíme, že ta ekry barva, ta krémová bílá, rozzáří obličej, nasvítí ho jakoby ze spoda, dodá nám na svěžesti, na mladosti a ta středová partie trošičku zeštíhlí, což jsou super záležitosti u těch krémových věcí. No a jestli se rozhodnete spíše pro mikinu, která má trošičku sportovnější nádech, a nebo tričko se 7-8 rukávem a velmi příjemným modelem, je jen na vás. Každopádně toto v kombinaci s tou tuffy barvou vypadá prostě úžasně. Monogramy, kohoutí stopy. Písmenka jako takové. Vidíme velice proštíhlený svetřík, který teda kopíruje postavu, dělá nádhernou siluetu se stojáčkem. Já vám takhle přiblížím a monogram značky Monary. A nebo teda svetřík, který si hraje právě s kombinací vzoru, které jsme se v našich pořadech ještě příliš nedostali. A je dobré říci, že kombinovat vzory je úplně fajn, vypadá to velmi hezky, ale je to trošičku hra na tenkém ledě a někdy si řekneme pravidla, která k tomu patří, ale Monary to umí a vidíme, že vlastně tady já takhle ukážu ještě paspulku, která přepojuje ten první vzor a ten druhý. Lehké černé kamínky, tón do tónu, to je prostě kousek k nakousnutí. Kožíšek. Kožišky od Monary, neskutečná záležitost, měkonké, hebonké, nepoznáte dotekem od třeba pravého kožišku. Tady má zkrácený rukáv, takzvaný hodinkový stojáček a dá se prokombinovat ať už do elegance, anebo do sportovna. Kombinace, která je prostě super. Tak jsou tyto tepláky, doporučuji i na plnější boky, plnější zadečky sedí takto. A co je tam teda moc, moc pěkné, tak jsou tyto šňůrky, uprostřed opět ta tofí barva. A když dáte nahoru zajímavé tričko s tygrem vykamínkovaným, tak si myslím, že si vytvoříte skutečně jako jiný a hodně zajímavý look. Nahoru už pak je to o vás. Buď zvolíte oversize svetr, nebo zkusíte kombinovat s tímto neoprenovým kabátem, popřípadě s kožíškem. Nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Plus je dodaná kolekce, kterou si představíme následující čtvrtek v módě bez mola. Takže tam máte skutečně velký výběr značky Monary. Co podotknout? Moc neotálet, protože ne všechno se dá doobjednat u našich dodavatelů. Takže když tam svítí na dotaz, neváhejte nám napsat e-mail nebo volat, ale ne vždy se nám podaří to sem dostat. Pak počítejte, že to trvá třeba i 10 až 14 dnů, než jsme schopni vlastně to dostat k vám. Vybírejte o číslo menší, než jste zvyklé. To je u Monary běžný standard, že když mám 38, objednám 36. A hlavně si to tam užijte na našich stránkách, užijte si video, které máme pro vás připravené úplně na konci. Já vám děkuji, že sledujete náš pořád Móda bez mula. Děkuji za všechny sdílení, že jsme se dostali třeba i k lidem, kteří by nás neobjevili, protože nejsou z Ostravy a Opavy. Za všechny vaše palce nahoru, komentáře a všechno. A už nám chybíte, tak věřím, že se brzy uvidíme takhle nejenom přes obrazovku, ale i naživo na obchodech. Mějte se krásně. Naschledanou.